Jasně, ahoj Pařmení. V tomhle díle si předvedeme, jak se staví mechanismus pro brání. Takhle, abyste si to dokázali představit, tak tady už máme jakoby hotový mechanismus. Samozřejmě tlačítka máme jenom ukázaný, ukázaný. Jedním tlačítkem zavíráme, druhým tlačítkem otevíráme. Vidíte? No a my si ukážeme, jak takový zapojení získáme. Takže základem bude lepivý píst. Děláme když tak menší bránu. Tak. Takže takhle dáme tři opakovače. Tady si dáme zapínací tlačítko. Tak, a co se stane? Tak, teď musíme tady v té vejce napájet vlastně ty, aby se vysunuly ještě ty horní. Takže jak toho docílíme? Docílíme toho úplně jednoduše. Signál převedeme o patro výš, takhle. Dáme opakovače, ty nastavíme na větší zpoždění. No a tak se podívejte. Jo, a vidíte, že vlastně ten spodní se nám zasunul dřív. Takže musíme ještě dodělat zadní okruh, který tam bude nastavený opačně. Takže, abychom se tady podívali, musíme dodělat takovouhle smyčku zpožďovací. A ze zadu v podstatě postavíme to samý, ale ty opakovače nastavíme opačně. Nejdřív se musí zasunout ten horní a pak ten spodní, aby se přitáhnul. Takže stavíme takhle opakovače. Tohle je povinná nutnost taková. Tak se to propojí. Tak. Teď si dáme opakovače 3 a dáme je na velký level. Spojíme. No a teď potřebujeme, jo, ještě postavit ten hořejšek. Takhle ten zbouráme. Jsme to svedli dolů, tak to uděláme třeba takhle. No a tady dáme opakovač. Tak, a tak se na to podíváme ještě jednou. Vidíte? To zavření vlastně nám udělá tenhle zádu, že nám to přidrží ten signál. A samozřejmě pak potřebujeme vlastně nejdřív zasunout ty horní písty a teprve po zasunutí horních právě zafungují tyhle ty se zpožděním. No, písek. Naskládáme písek, dvě řady. Tak, tak si uděláme vlastně podobu brány. Takže samozřejmě tohleto všechno by bylo schované pod zemí. Tlačítka, nebudeme se zdržovat, tlačítka by si pak každý vyvedl na povrch samozřejmě. Ale já se s tím nechci zdržovat, jelikož to video už tak bude relativně dlouhý. No, takže co musíme provést dál? Takže potřebujeme určitě mříž. Takhle. Tak. No a teď když mříž zvedneme, tak máme ji otevřenou, tak se nám zobrazí pozice, výchozí pozice
kam umístit písty. To už bude obyčejný píst, takhle, nelepivej. No, můžeme se podívat. No, takže když si to předvedem. Tak, když se vysvě hodní, pak spodní. Takže vlastně... Takhle ji máme otevřenou, tu mříž. Takže skládáme, jestli se nám to povede. Takže, tady bude první píst, druhý píst. První, druhý. Tak, první, druhý. Tak, doděláme. Rámeček. Bylo tolik vidět. Budeme se s tím moc patlat. Tak a teď si musíme zapojit vlastně horní píst. Takže nejdřív potřebujeme, aby se nám vysunuly horní písty a to takže hned. Takže dáme opakováč. Spojíme písty, tak. A dáme si teda i možná mocný signál. No a to nám posune písty o jednu řadu, takže to bude tady. No a tady dáme opakovače a dáme, použijeme zpoždění samozřejmě. Pak budeme potřebovat propojit signál. Takže, jak toho docílíme? Uděláme opakovač, nastavíme spoždění, protože musíme počkat, až se vysunou ty horní nalepivý písty. Tak. Spojíme to takhle. Tak, tady bychom mohli umístit tlačítko. A to nám bude fungovat, takže to ještě spojíme takhle. A pro jednoduchost jsme to mohli budou teda vyvíst sem. Tak vyzkoušíme to. A zapomněli jsme dělat. Tak vidíte, máme zavřeno. Tak jestli tam funguje. Otevřeme. Jo. A jestli to můžeme ukázat ještě. Tamhle jak přebíhá ten signál, tak. No a teď si to odbouráme, aby jsme to viděli názorně, jak to funguje. Takže nejdřív se vysune horní, pak dolní. Samozřejmě ty dolní zůstanou dole. Jo, tak se natlačej nahoru. Tak, takhle by to bylo. Tak, to bude dneska všechno.